Takže já zdržím Rejka a dneska dočím Rejko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme po nějaký delší době další farming simulator, který jsem vám sliboval, protože vy o ní máte opravdu ale opravdu velký zájem, což je prostě paráda. Dneska tady máme další videjko, ve kterém teda vám dá, dneska jsem vám sliboval, že si dneska koupíme konečně auto a zároveň si koupíme i letadlo. Ale samozřejmě lidi, ještě předtím, než do toho půjdem, tak prostě si na to musíme samozřejmě ušetřit. Mám vám dá teda 29 těch coinů ještě z minula. Protože já jsem od minula jakoby moc tady nepostoupil, já jsem od minula jakoby si tady moc jako toho místa té farmy jako moc jako neudělal, já jsem prostě nějaké to extract jako neměl čas, tak jsem si říkal, hele, tak rovnou to uděláme i ve videjku, aspoň lidi uvidí, že opravdu jsem se na to ušetřil, že to není nic ve stylu, že bych si to tady nějak givnul nebo co takovýhleho, ne, opravdu teďko momentálně si to tady teda dneska uděláme a v podstatě hned potom si teda půjdeme koupit teda auto i letadlo. Protože nejdřív to pájem, samozřejmě se tady projedeme autem, jsem hodně zvědavý, jakoby co tady třeba na nás čeká novýho a podobně. Tamhle jsem viděl jenom potom dálce nějaký dvě obří sila, takže jsem na to docela dost zvědavý. A ještě potom si teda koupíme samozřejmě letadlo, který bych teda chtěl taky zkusit, protože přece jenom tam, kam se nedostanete autem, tak se samozřejmě doufám, že dostaneme teda tím letadlem, takže uvidíme, jak to dopadne. A taky jste mi psali, že prej teda to letadlo prej funguje na ten způsob, jakože právě můžete teda, že to jako postříkovací letadlo, že to teda funguje na ten způsob, že můžete teda ten fertilizer tam jakoby rozstříkovat a že by to teda mohlo být jako celkem daleko zase efektivnější, co se týče toho, že bysme teda nemuseli furt jakhle házet ten fertilizer na to teda, takže by to mohlo být daleko lepší. Takže se máte docela dost vědavě, jak to bude fungovat a rozhodně se máme na co těšit. Lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like. Minule ani nevím, kolik tam bylo lajků, ale vím, že prostě jste měli o to hrozně velký zájem a vždycky většina těch videí z toho farming simulátoru měla prostě spoustu zhlédnutí, tak jsem si říkal, hele, tak pojďme lidi, dáme tam třeba 1000 lajků. Pojďme dát 1000 lajků, když tady bude 1000 lajků, bude to vážně paráda a jo. Jdeme v tom pořádně pokračovat, takže já už tady mám teda skoro s oranou celou půdu, co jsem co plus minus jsem teda jako asi jak nějak chtěl teďko z orat, což je celkem paráda. A půjdeme rovnou tady teda zasadit nějaký to obilí, aby jsme teda mohli si tady samozřejmě udělat nějaký ty coiny a podobně, víte co, musíme pořádně vydělávat a nesmíme tady prostě jen tak prostě se válit šunky, že jo. Jaký farmář bych byl, kdybych tady prostě si jenom válil šunky, to by bylo hrozný, že jo? Já vím, že jo. A pokud říkáte, že ne, tak jste teda na omilu, já to vím dobře. Ne, dělám se legraci. Ale ok, takže půjdeme teda momentálně teďko ven, nebo ven, půjdeme teda tady takhle stranou, půjdeme teda momentálně zasadit ty semínka a no, to obilí, pšenici půjdeme zasadit, potom to teda rovnou teda hodíme na to. Jo, přesně, to na to hodíme, to je paráda, že jsem teda jedno teďko jen takhle random si tady takhle hodil, to jsem přesně chtěl, ty kráso. No a hned potom teda půjdeme to i vzít právě tím harvestrem, aby jsme to samozřejmě měli hotový všechno a bude to paráda, ty kráso. Já teda koukám, že teda ten traktor je hrozně pomalej. Boha můj, no, to bude trošičku ještě na díl, jako ten traktor je fakt strašně pomalej, neříkejte, že ne, on než čtyřikrát se udělá jeden krok, tak ty ubyne třetí světová, to je fakt jako hrozný, ale, no, jako hold, co mám dělat, prostě nějak to tady zasejt musím, a to je fakt jediná možnost, jak to udělat prostě rychlejc, a hlavně nemusíte používat, že jo, ty semena. Jako další. Vám stačí prostě jenom jedno semeno, to hodíte dozadu a už se o to prostě nemusíte starat, takže díky bohu za to. Tak, tady to zasáď ještě, šup, dobrý, good. Půjdeme tady dozadu, tady to teda taky uděláme. Tak, obtoč se, wiii, kolotoč, ty kráso, co se sakra děje, hej. Ještě tady vzadu to udělej, díky. A máme to tak, máme to tady zasazený, jdeme dál. Se hrozně líbí, jak prostě tady vidíte prostě ten rozdíl, jako kde to máte, kde to nemáte, to je prostě paráda. To je parádní tohleto. Ah, boha. No, jinak jsem se taky koukal, tady jsou teda obří další pole, na kterých bychom teda mohli sázet, protože, no, jako... Pokud chceme potom vydělávat pořádně, tak bychom jako ty další pole jako využívali, ale
Osobně abych se přiznal, já teda jako nevím, jako co bychom na těch polích jako pěstovali, když v podstatě potom si už nemáme co koupit, jo? Je to takový naprt, jako pokud teda jako samozřejmě chceme vydělávat ohromné částky, tak jako jo, to je jako na to dobrý, jo, ale když potom už si na to nemáte co koupit, tak je to vám to k ničemu, hej? Kdyby tady bylo víc věcí, tak by to byla paráda, no, ale pochybuju, že třeba vydají nějaký update, ve kterém třeba, já nevím, budete tady mít nějaký další věci, jo, třeba teďko máte, že jo, nejvíc, jako co si můžete koupit, tak je letadlo, nebo harvester, nebo to auto, a třeba potom tady můžete mít dokonce i nějakýho robota, hej, to by bylo hodně zajímavý, kdyby přidali třeba nějakýho farmářskýho robota, to by byla paráda, neříkejte, že ne, hej. Farmářský robot, který prostě na jeden svůj úder vám zasadí kytku, nebo mrkev vám to zasadí. No, já myslím, že by to byla sranda, hej. Byla by to opravdu sranda, neříkejte, že ne. Napište ještě tak do komentářů, pokud byste chtěli nějakého takovýhle farmářského robota. To by byla fakt jako paráda, neříkejte, že ne prostě. No asi takhle, takhle, tady to máme teda zasazený taky, takovýhle další pruh, ještě poslední takovej, no poslední dva pruhy v podstatě. A máme to hotový. Mě už teda z toho zvuku toho traktoru možná jebne, ale nevadí. Jako hrůza. Furt je ten samý zvuk, ty tady slyším, a tak nevadí. V klidu jsem zatím, hej. No a lidi, já se vám ozvu, až to asi udělám, protože ty kráso s tím traktorem je to fakt na dlouhý lokte. On je hrozně pomalej. Boha, paráda. Máme to, zasadil jsem to, takže jsem hrozně spokojený, no a nicméně teďko teda nebudu mít F5, dáme si takhle zpátky tohleto, jdeme teda, o dobrý, já jsem se teďko lekl, že jsem nějak si to stoupnul, jdeme to tady teda udělat, tady budeme teda házet ten fertilizer, nebo prostě to hnojivo, hej, mám ho celkem dost, takže to je dost parádní, fakt jo, mám ho, ty krásu, mám ho hrozně moc. Takže můžu ho v podstatě utrácet, nebo utrácet, můžu tady ho házet jak chci. Takže prostě to tady nějak celkově tady takhle zasadíme, nebo zasadíme, upravíme to, aby to bylo. Aby tady byla jenom pšenice, nebo prostě víte co. Šup, tady to udělej ještě, tady. Good. Nice, tady to necháme. Ještě tady vezmu tohleto, díky. Šup, další, good. Ty krása, hej, docela dost toho tady je. Já se obávám, že budeme z tohohle mít možná takový 300 těch coinů. A neříkejte, že ne, ty krása, čužte, kolik toho obilí mám. A jako pokud budeme mít jako málo obilí, pokud ho bude méně než teda já tady očekávám, nebo méně než já budu potřebovat, tak bohužel teda budu muset ještě teda něco potom zasadit, no. Ale já si myslím, že budeme mít dostatek. Protože čučte na to. Toho obilí boha. Čus a čus, ok. Já myslím, že jsme ready na to, abych teda momentálně použil ten harvester a půjde mi to tady momentálně teda posekat. Za chviličku nám začíná teda možná nový den, si myslím, nebo to by začala noc, ty kráso, takže nevadí. Vezmeme si teda harvester, budeme momentálně pracovat přes noc, hold, co se dá dělat. No a jde mi to teda posekat, takže čus, vezmi to. Paráda, sbíráme všechno, wow. Jak to krásně k nám jde, to je nádhera. Tak, good. Teď to vezmi tady. Mně se líbí, že to má fakt jako velký objem, jako co se týče toho, že jako když takhle prostě toto projedete, tak prostě se vám to sebere v celém tom rozsahu, víte co, to je to fakt jako parádní, to je fakt super. Tak, dobrá, už půjdeme ještě tady tím směrem. A no, já mám takový blbej dojem, že mám evidentně asi plný inventář, lidi. Protože mi to už vůbec momentálně nic nezbírá, což je teda hodně špatný, jako to se mi teda jako nelíbí. Takže já tady teda momentálně teďko vylezu, vezmu si, jo mám plný inventář, takže jo, jdeme to teda prodat, až máme teda místo na nějaký další věci. A to je tady u tohle ranchera, ne, to je u grocera, že jo. Takže šup, díky. Good. Lidi, máme stuck skoro. Máme skoro stack wheatu, takže jsem docela dost překvapený, abych se přiznal. Hele, rovnou to tady to zlatý vajco bychom tady teda mohli dát, když už tady momentálně jsme tady u toho bačera, že jo.
Tady máme zlatý vajco, dáme ho tam, za 2 coiny, paráda. A ještě jsem tady něco viděl, něco se semínkama, ty kráso, ale to je za semínka, takže to teda moc tady jako toho neprodáme. U toho Grousera můžu prodat semínka nebo ne? Nemůžu. Takže ty semínka rovnou teda předěláme asi teda v tom kompostéru, protože já teda jako nevím, co s těma semínkama mám momentálně jako jinak dělat, takže asi tak. Šup a šup a šup, paráda. Tak. To si dáme teda k sobě krásně, to tady necháme. To tady takhle dám a takhle. Good. A good, dobrý. Mám to teda takhle udělaný, mám to dostříděný. A jdeme teda sebrat ty další věci, aby se mi to náhodou nedespavnulo. To je vždycky největší dilema, ty kráso. Rychle to seber, ať nemáš despavnutý věci. To fakt jako nemám rád, jo, to fakt jako nechci. To je ta nejhorší noční můra, co se vám může stát, když tady prostě momentálně takhle farmaříte a najednou se vám to despavne. Já si myslím, že nikdo by nebyl rád, kdyby se mu to takhle despavnulo, když takhle farmaří. I v reálném životě, ale říkejte, že ne. Teďko najednou prostě si řeknete, no tak začnu farmařit a najednou se vám despavnu věci. To by bylo největší kentuzej. Tak, rychle toto sbírej. Paráda, seber to. A možná za chviličku už bude zase plný inventář, předpokládám, hej. Ukaž, no za chviličku budu mít plný inventář, to je moc dobrý. Tak, tudy. Tady máme na rohu ještě nějaký věci. Půjde to, pojď, všechno to seber. A asi půjdeme zpátky, ne, ještě nemusím. Lidi, napište mi schválně do komentářů, kolik si myslíte, že momentálně teďko budu mít kolik budu mít wheatu. Protože týká se už teď mám zase plný inventář, takže ani se nemusím chodit teda. Mám plný inventář, takže kdybychom teda měli jaksi to vidět přeměnit. Takže napište mi do komentářů, kolik budu mít na konci coinů, protože jestli se na to ušetří, tak já budu fakt jako spokojený na ty dvě auta, no na to auto a já zase jsem na blbým místě, boha. Jestli si ušetříme na auto a letadlo, tak to bude vážně paráda a věřím v to, že se nám to jako podaří, no. Prostě, no, tuž to. Stack a půl už máme momentálně, tady si zase uděláme, že jo, fertilizer. Tak a ještě to tam musím takhle dávat. Šup. Good. Dej to tam. Ještě. A tady z 26 to nemůžu udělat nic, jo. To je škoda. Tak, to tady jsem. 64 coinů, 27. Paráda. Ještě rychle sebereme ty další věci, ještě koukám, tady mám dokonce i wheat, který jsem teda neprodal. Takže se rychle vrátím a prodáme to, protože nechci to mít u sebe. Proč to mám mít u sebe, hej? 31 coinů už mám zase, boha. Tyjo. Já jen z té poloviny pole budu mít ty dva staky, ty kráso, to je hrozný. Já jsem fakt spokojený. Tohleto farmaři mě vážně baví, je to fakt parádní, hej. Tak, tohleto mi dej, díky. Pokud budu mít ty dva staky, tak v podstatě potom se na to vykašlem a už nebudu když tak dodělávat celý pole, jo. Takže nebojte se, nebudu to nějak extra zdržovat, tohleto mi dej. Paráda. Další věci, další wheat. A asi půjdu teďko vzít zase harvester a se jí to teda seberem. Protože tady už to momentálně teda posekaný nemám. Ale inventář furt máme prázdný, jo, takže úplně v cajku, můžeme to takhle obět a bude to dobrý. Tak, jedem kámo, pojď. Sezbírej to a otoč to. Good. Šup. Ještě tady to vezmeme a máme to hotový. Jen doufám, že jsem teďko sebral všechno. No dobrý, tady máme nějaký kousíček, to mě v podstatě nezajímá, že jo. Tak, věď, tohoto seber. Neříkej mi, že mám zase plno. Ježiši Kriste, lidi, to je hrozný, já mám zase plno. To nejvědáš, boha. Tak, dobrý, mám teda všechno obilí sebraný a jelikož momentálně mám 64 a 59, tak je to úplně jasný. Teďko budu mít na 100% místo na auto i na letadlo. Takže jdeme to teda udělat. Jdeme si udělat teda nějaký poslední fertilizery, který se mi tady teda budou vejít.
A rovnou si jdeme teda pořídit letadlo. A i auto, ty krása. Čuž na to, dva staky máme. A ještě kousek. Paráda. Kde máme mechanista? Tady je mechanist. A kde máme auto? Tady máme auto. Oho, dokonce za 32. Jaj. No, tak to jsem teda nevymyslel. A ok, letadlo je za stak. Takže paráda. Máme letadlo i auto, takže úžasný. Nejdřív se teda projedeme. Jsem hodně zvědavý, jak to auto bude vypadat. Ty kráso. Doufám, že to bude fajn. Hele, čus. Oh, takovýhle autíčko. Yes. Jedem, lidi. Ok. Jdem se projet, takže paráda, projedeme se tady, koukám, že tam máme dokonce i nějaký vlky, takže je přejedem, čus, tak, ok, jsem je nezabil, škoda. No a tady máme teda nějaký další pole, ok, tady na těch polích teda všechno můžeme tady teda jako dělat dál, jo, má tady můžeme pracovat všechno možný, tady dokonce i čanky jsou baglí, nebo já nevím, co se sakra děje, hej. Mám takový dojem, že momentálně tady už jakoby nemůžeme, nebo tam jsou ty buglí čanky. Tady ty pole jsou obří. Čužte na to. Tady to je všechno vyparcelovaný, že v podstatě tady můžete teda pracovat. Wow. No fakt je to tady obří. A osobně si říkám, že teda půjdeme asi zkusit letadlo, protože s letadlem to bude daleko jednodušší tady projíždět se. Nebo prolítávat, protože auto mi přijde na to, to docela dost pomalý. Takže zkusíme letadlo. Jenom tady dojedu tady k těmhletěm dvou sípkám? Nebo co to je? Nějaký takovýhle storage kontejnery, nějaký sila. Takže šup, tady ječko takhle. Vylez to a ukaž mi letadlo. Jsem hodně zvědavý, jak bude vypadat. Tak. Oh. Vypadá hodně dobře. Tak a jak se lítá? Jo, ti už se teda podívám nahoru. Ježišmarja, lidi, to je top. Myslím si ale, že to letadlo nebude fungovat tím stylem, že bude moc jakoby prášit. I když on má jakoby, vidíte to? On má jakoby tam ty věcičky na to, že bys mohl rozprašovat nějaký věci. Oh, lidi, tady jsou větrné turbíny. Wow. Čuž na to, větrné turbíny tady jsou. Vypadá hodně dobře. Tři, jo. A to je všechno moje, lidi. Tohle to všechno já vlastním. Paráda. Jsem multimilionář, ne, já nevím. Schválně poletíme dál ještě. Mě hodně zajímá, co se jí sakra skrývá tady vzadu. Že prostě tady je nějaká cesta někam a vůbec totálně nevím kam. Nemůžu akorát házet ten fertilizer dolů, ale to mi teda jako si asi k ničemu nepomůže, ale nevadí. Co to tady máme? Máme tady nějaký. OK. Tady je zdarma letadlo. Sakra. To jsem asi neměl dělat, co? Letadlo je sice jednodušší a rychlejší, ale bohužel já tam teda bohužel musím dojet teďko autem. Takže mě dost zajímá, kam v podstatě teď jakože dojedeme. Třeba dojedeme do nějaký místo, kde třeba budeme moci obchodovat? Nebo něco dělat? Já nevím, osobně mě hodně zajímá, co se tady sakra bude jako dít. Čuště to, my tady máme teda nějaký místo, ve kterém je nějaká čestka. A jsou tady nějaký dva pejsci, který mě můžou následovat, jsou moji? Oh, upgrade kit? OK, to vůbec totálně teda nevím, jak funguje, to je hodně zajímavý. Máme tady teda letadlo zpátky, ale tak já teda momentálně teda nebudu teda nikam jezdit. Já si vezmu teda moje auto a pojedeme tady tudy, protože mi teda hodně zajímá, kam to tady vede. Ukaž to, v takovýhle vodě, a to je všechno? Není něco tady nahoře? Třeba možná něco tady nahoře ještě uvidíme. Vypadá to, že asi nebude, ale. Tyjo, kouknout jsem se musel, víte co, jako. A hele lidi, musím říct, že tady ta mapa prostě vypadá suprově, jako sama osobně tahle ta mapa Farming Simulator Minecraftu je prostě pecková.
Je vidět, že i vám se líbila, protože jako hodně jste koukali teďko na ty videjka z toho, takže je to parádní. Já si myslím, že tady bychom mohli asi krásně ukončit, bohužel teda mapa tady asi vrátně končí. Jak jsem říkal, že bohužel teda asi jako nemáme už co si jakoby koupit, takže asi i zároveň končí ta minisérie z této mapy. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jste like. A když tak napište do komentářů, co byste třeba chtěli, jestli byste třeba chtěli ještě z této mapy něco, tak napište konkrétně co, protože mě by to celkem zajímalo, co byste třeba ještě jako rádi viděli. Takže je to jenom na vás, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a se mějte. Čus!